13. května roku 1846 Spojené státy oficiálně vyhlásily válku Mexiku. Záminkou k válce byly požadavky na severní část Mexika, přednostně Kalifornii a střetu amerických a mexických jednotek na hranicích. Poslední jiskrou k rozpoutání války byl útok mexické kavalérie na americké dragouny. Celá severní část Mexika byla velmi řídce obydlena. Většina obyvatel byla amerického původu a mexická armáda nebyla schopna celá tato území spravovat. Tento problém byl nejvýraznější v Texasu, kde žilo cca 12 000 Američanů a pouze 4 000 Mexičanů. Americké osazenstvo nesouhlasilo s mexickými zákony, jako například povinná katolická víra nebo zákaz otroctví. A tak roku 1836 vznikla samostatná republika Texas. Po dobu své 9leté existence se Texasané několikrát pokusili o připojení k USA, ale jejich návrh byl kongresem dvakrát zamítnut. Připojení k Americe došlo až těsně před začátkem války. Toto nebyly jediné problémy, které Mexiko mělo. Například neustálé rozpory, které téměř hraničily s občanskou válkou, indiánské loupeživé nájezdy, a to hlavně kmenů Komančů, Apačů, Navahů a celková diplomatická a vojenská neschopnost. Ale přesto si Mexiko drželo svou neústupnou politiku. Například když jí bylo nabídnuto odkoupení severní části Spojenými státy za $25 milionů, dnešních cca $800 milionů, tak odmítli. Amerika též měla nespočet problémů, a to hlavně politického ražení. Amerika též měla nespočet problémů, a to hlavně politického tažení. Když se pomalu začalo projevovat myšlení typické pro americkou občanskou válku. Postupně si již kongres začínal dělit na dvě strany. A to nejen v otázce otroctví, ale i třeba zdali mají nadále rozšiřovat své území nebo zakládat kolonie. Většina zastupovala názor, že jako Spojené státy americké mají právo ovládat celou Severní Ameriku a nadále rozšiřovat svůj vliv do světa. Jak jsem již říkal, válku teoreticky začali Mexičané, což není tak úplně pravda. Útok byl částečně vyprovokován Američany a jejich přesunu armády téměř na mexické území. Díky tomuto ukvapenému činu Mexika získala Amerika neprůstřelný casus belli. Byla prolita americká krev na americké půdě. Opět se ve Spojených státech objevil nespočet odpůrců, kteří tomuto důvodu k válce nedůvěřovalo, jako například budoucí prezident USA Abraham Lincoln. Sám říkal, ať mu ukážou, kde a jaká krev byla prolita. Kongres ale i přes jeho odpor válku odhlasoval. Po vyhlášení války americké síly započaly postup na dvou frontách. První na severozápad, směr Kalifornie, a druhá na jih. První armáda měla získat území obývaná americkými kolonisty a zajistit obranu země v případě, že by do konfliktu vstoupila Británie a její kolonie. Dále měli podporu ze strany pacifické flotily. Druhá armáda zahájila postup na jih směrem na Mexico City. Byl to první a největší vyloďovací útok Spojených států, kde se vylodili u osady Cerro Gordo a postupovali na Mexico City z východu. Celému vylodění velel Winfield Scott. Obě dvě tažení měly velmi nevyrovnaný postup. Američané převyšovali mexickou armádu početně i technologicky. Mexická armáda si ale velmi dlouho držela dobrou morálku, a to hlavně z důvodu nemalé propagandy, které například pomohl hrdinský čin kadetů studujících na Mexické vojenské akademii, nacházející se ve městě Chapultepec. Kadeti se bránili do poslední kapky krve proti americkému útoku a bombardování. Poslední z hochů vyskočil z okna s omotanou mexickou vlajkou kolem těla, aby nepadla do rukou nepřátel. Dále taky díky irské jednotce, která dezertovala z amerických řad. Jejich hrdinské činy se dodnes v Mexiku oslavují na den svatého Patrika. Obě strany končily velkými ztrátami, a to především ze strany Ameriky, která v této válce měla největší úmrtnost vůbec. Ani první či druhá světová ji nedokázali trumfnout. Konflikt končil vítězstvím Spojených států. Mexiko se muselo vzdát všech severních částí, čímž přišli o téměř polovinu svého území. Amerika ale zaplatila $15 milionů jako odškodnění. Důsledkem války Mexiko přišlo o mnoho nerostných surovin a vláda o podporu obyvatel.
Za dalších několik let se ve vládě vystřídalo mnoho diktátorů a vlád. Ve Spojených státech postupně začalo docházet zatím k politickým rozporům ohledně imperialismu. Amerika byla již jen kousek od další války.